Andrej Babiš, jo. Otázka, jestli Andrej Babiš končí v politice, tak je teda vyřešená. No, to je věc, jsem viděla To je už titulek, jak jsem vyřešeno, takže viděla. nekončí. To je blbý. To je jako... Ale zase by to bylo moc jednoduchý, jako my. Bylo, a já se tomu nedivím, to bylo, já jsem typoval, že Babiš bude chtít dál v té politice působit. Co je zajímavé ještě od voleb, co se stalo, tak to je to, že sice nekončí Andrej Babiš, ale končí jeho marketingový poradce. Komplet, jakoby. A aby jsme to jmenovali, Marek Prchálo, Bye genius sociálních sítí, který dostal hubičku na čelo, což je jedna hned po Fatce, co dal Vacekrátovi. Takový to, jak jsou images that make you feel pain. Tak to Jo, je přesně tohle, jako. máme facku, jak dal, víš, co myslím, Vím, jak dal no. 20krátový facku, což je jakoby za mě To je cajk. jako klip číslo jedna. Klip číslo dvě tak je, jak Zeman ukazuje hulkou na Sobotku, to byl klip číslo dvě. A klip číslo tři je, jak dává Andrej Babiš pusu Markovi Prchalovi. Jsou takový jako největší bizáry české politiky od revoluce. A takže Marek Prchal, genius sociálních sítí, který říkal, že odešel, že chtěl odejít z týmu Andreje Babiše ještě před volbama, ale zrovna tak vyšlo, že ty volby prohrály, takže a to souvisí to s tím, že prohrály volby. Věříš tomu, nebo jako myslíš, že to pravda? Že Marek Prchal odešel, že chtěl odejít už dřív? Ale těžko říct, my nikdo vlastně nevíme, jak to vypadalo jako vevnitř. Já si myslím, že se s Andrejem A to já muselo doufám, že se to docela. dozvíme teda. Já doufám taky. Doufám, že se to dozvíme a že se začnou jak si říkat zajímavosti o tom, jak se vlastně ten marketing u Babiše dělal. Ale ono je fakt, že oni už jako různý jako jména mu odešly jako v uplynulých jako letech nebo měsících. A že ono se asi jako s Andrejem nedělalo jako dobře. No. To za prvý. Za druhý jako ten jako Marek Prchal s ním byl fakt 10 let, jo. On s ním byl od roku 2003, tu díl ještě. On s ním byl od roku 2012 jako minimálně. Na A první volby parlamentní, ano, co a to byly, byly snad třetí, jako. 2013 a to už dělal jako Marek. A jako za prvý to není vůbec jako normální v politickém marketingu. Takhle se to nedělá, jako, že by takhle někdo měl dělat. Většinou jako politický marketing se dělá tak, a taky ono to je pak vidět na výsledku, jo. Ale dělá se tak, že si najmete tým, ten vám prostě udělá nějakou strategii a pak vaši jako marketáci taky nějakým způsobem realizujou, ale ti, kdo to vymysleli, jdou jako o dům dál, jo. A Andrej to dělal vlastně úplně jinak. A měl tam toho Marka strašně dlouho. A ono, když se na to podíváte z pozice toho Prchala, jo, ať si o něm myslíme, jako co chceme, tak jako ten Andrej před 10 rokama byl Byl úplně jiný Andrej. Než dneska. jakože mentálně nebo osobnostně Jakože nebo jak? osobnostně, protože ona, i jestli si pamatujete tu kampaň, my už jsme to tady párkrát řešili, mně to přijde úplně jako fascinující. To byla fakt jako kampaň o naději, o Ta, jakoby, budoucnosti. no před Ta, dvanáctiletý, ano, ta... ta kampaň před parlamentníma volbama 2013, tak to byla kampaň, kde Andrej byl ta odpověď pro ty středopraví Podnikatele. voliče, pro zklamaný podnikatele, pro zklamaný voliče Věcí veřejných, trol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 o a tak dál. A no a to byl úplně jiný Andrej. A to jako já chápu, že a to byla i doba, kdy prostě vznikla ta knížka o Babišovi, bez Babiše. Ty rozhovory, Ty no. rozhovory, kde prostě všichni Kde ho se obdivují, jak je skvělý, dozvíte, jak se seznámila Monika s Babišem, je to top, je to doporučuji. hrozný. Nebudu vám to spojovat, Na najděte to si si to. musíte užít, no. A, no, kromě Marka Prchala, tak opustil ten tým i s paní Tinde Barta, což je, oni, Babiš řekl, že je to jeho pravá ruka. Je No. jako zajímavý, já to cituju tak, jak to je. Tinde je moje pravá ruka, trávíme spolu skoro každý večer, teda pardon, celý pracovní den, no, řekl Babiš. Už jen to, že Tinde se mnou dokáže držet krok a ještě jí zbývá energie se mnou hádat, vám napoví, jak je to ostrá ženská. Moc se jí omlouvám, protože když něco nefunguje, jsem na ní zlej, ale mám jí rád a ona ví, že jsem z jiné planety. Napsal o ní Babiš v červnu 2019 na Facebook. Po volbách, tada, čus, nazdar, jako konec. S ní byl zajímavý rozhovor, vyšel, ty jsi ho četl, ty jsi ho měl docela nastudovaný. Kdo je jako Tinde Barta vlastně, nebo kdo to byl, co dělala v kampani Andreje Babiše? Ale ona, paní Tinde Barta, tak ona fakt jako s Andrejem, jak Andrej sám teda prohlásil, tak vydržela taky spoustu let. Ona nejdřív začínala, když byl ministrem financí, tak mu vedla kancelář. A když se stal předsedou vlády, tak vedla úřad vlády. Aha. A v
kampani byla oficiálně, byla vedoucí kampaně, tam jako musím, to je velký disclaimer, on vlastně nikdo neví, kdo co vymýšlel. On se nikdo k ničemu jako moc nehlásí. U toho Marka Prchala, on sice byl chudák. On sice byl vyloučený kvůli neetickým praktikám z toho sdružení marketérů, ale ve skutečnosti za nějaký billboardy. Ale ve skutečnosti on pravděpodobně dělal jenom socky. Jo, to je třeba, to je dobře, že to říkáš pro spoustu diváků, když se řekne marketing Andreje Babiše, tak se všem vybaví Marek Prchal. Ale Marek Prchal je ve skutečnosti jeden ze součástí toho velkého kolečka, kterému se říká tým Andreje Babiše, ve kterém bylo několik jako lidí, nevím jestli desítky úplně. Ale těch výrazných jako třeba 5-6 minimálně. A Marek byl jeden z nich. A Marek dělal Tinta sociální Barta sítě. No a Tinte Barta, tak ona dělala pravděpodobně, nebo oficiálně vlastně vedla celou tu kampaň Andrejovu předvolební. Jo? A mně co přišlo, že se vlastně jako stalo, a to jste možná už taky jako zaznamenali, že on je možná Andrej trochu hází přes palubu. Jako já myslím, že ten Marek odešel jako sám, že to fakt měli domluvený, protože co jsem tak jako pochopila, i když Bůh ví, jak by to dopadlo, kdyby ten Andrej vyhrál. Ale jako u toho Marka věřím, že jako už toho měl dost a že šel jako zkoušet jako štěstí nám konkrétně na Slovensko. Sorry, bratři, vy jste nám exportovali Andreje, my vám exportujeme Marka. On chce svobodu, se jmenuje ta vaše strana, Svoboda a solidarita, bude dělat. Oni mají, Slováci budou mít teďka předčasné volby. Aha. A ta nějaká 9% strana, já ji vlastně moc neznám. Já vím jenom, že by údajně měla být liberální, ale to nás, když tak naše slovenský bratři doplní. Takže Marek Prchal se dál drží v politickém marketingu, ano. Ale na Slovensko. Ano. Což je docela zajímavý, protože na Twitteru mu lidi říkali, že skončí bez práce. To by byla trvalo to asi týden. A Marek Prchal má nový angažmá. Sice v jiný zemi teda, ale nový angažmá. Jo, a ono to vypadá, že spolu už jednají nějakou dobu. Here we are. No. Aha, zajímavý. Jo. No, jenom ještě k té Tinte Barta, ona byla nějak orbanovsky ladiná, ne? Co jsem chápal. To nevím, ale ona je napůl Maďarka. Jo, a ona v tom rozhovoru říkala, že vlastně má ráda Orbána. Jo, to je pravda. A že jako Orbán super. No. A že, takže tam se trošičku je, taky jsme tady unikli kulce, protože ona by byla možná vedoucí kanceláře prezidenta republiky. Ano. A vedoucí kanceláře prezidenta republiky, která vlastně jako miluje Orbána, nevím, no. Taky nevím, no. Takže tak. No a taky odešel Vladimír Vořechovský, což je, ten byl taky strašně dlouho v týmu Andreje Babiše. Jasně. A ten se věnoval komunikaci s médií a respektive, myslím, že byl tiskový mluvčí. A kdyby Andrej vyhrál, tak by byl tiskovým mluvčím prezidenta republiky. Ano. Takže to máme jako ty tři klíčoví lidi. A teďka by mě zajímalo, co to znamená pro marketing Andreje Babiše? No, mě by to taky zajímalo. No tak hele, já ti nejdřív řeknu, co si myslím, že se stalo, a ty mi pak řekneš tvoji hypotézu. Okay. Já si myslím, že Andrej hodil přes palubu. Protože Andrej funguje ve světě, kde existují obětní beránci. Uh-huh. A když se něco nepovede, tak je třeba někoho obětovat. Pravý křídlo, nebo levý, nebo v obě. Uh-huh. Jo? A on už potom, co prohrál volby, těsně po výsledcích druhého kola, tak začal říkat, ten billboard se nepovedl, to byl billboard marketérů, ten se nepovedl, ten měl být o míru, ne o válce, já nevím, kdo ho psal, ale nepovedl se. A teď jako vy si říkáte, jako proč to říká, má to asi nějaký důvod a je jasný, proč to říká, protože to je zase jako jeho nějaká zpráva, já za to nemůžu prostě, to napsal někdo jiný, to napsal stážista, který už u nás nepracuje. A hodili přes palubu, no, obětovali. OK, no já bych to řekl pragmaticky v tom, že oni neudělali dobře svoji práci. Jakoby, pokud seš ten dravý podnikatel, nebo dravý manažer typu Andreje Babiše, tak toto je logické chování. Máš projekt, ten projekt se nepovede, tak povyhazuješ ty lidi, kteří se ten projekt nepovedli. A mělo by to být asi správné chování teda správného manažera, 90-kových rozhodně. Jasně, okay, dejme tomu. Ten problém, co tam je, je v tom, že, a to jsme se bavili teda, jo, už o tom, a já furt to mám rozluštěný, že oni museli vědět předtím, než ten Andrej Babiš kandidoval, tak museli mít čísla na to, že on moc nemá šancí. Oni prostě museli mít nějaký data,
který buď říkali, že šanci má, což teda nechápu, co posrali, anebo říkali, že šanci nemá, abych to zkrátil, tak nevím, do jaké míry ten tým kolem Andreje Babiše sám věřil tomu, že ten Babiš může vyhrát. A pokud tomu věřili, tak kdy tomu přestali věřit? Jestli tomu přestali věřit po tom, co by nechal jaksi na pospas Rusku celé Polsko, anebo předtím? Jasně. Za prvý. A jestli tomu věřili a nevěřili předtím, než vytrolil Babiš šestileté děti ve škole. A tak to jsou takový jako velký kopance, kdy prostě... Jo, takže, co chci říct je, že každý v tom týmu, Andrej Babiš je možná v nějaký čas, si řekl, že ta loď se potápí. Jo. Já, no. A co s tím mohli udělat? Existuje na tomto světě někdo, kdo by dokázal tomu Andreji Babišovi ty volby vyhrát? Mm-hmm. Jako další otázka. Mm-hmm. Existují tak schopní marketeři, že by to zvládli? Tak asi jako, v nějakém vesmíru, jo? V nějakém jako... vesmíru asi jo. Ale ten Babiš si ty volby... Ale ne v tomhle. Jako... Ne v tomhle. No. Ale ten Babiš si ty volby prohrál sám. Jo, no. Teda, jo. Mu to neprohrál marketing. Ano. Z mýho pohledu. Jo, prohrál si to vyjádřením a prohrál si to tím, že nedokázal držet roli, kterou měl danou, mm-hmm. měl být hodnej Babiš a on to posral na prvním jako povolebním mítingu, kde začal do všech útočit. Jasně. Což dokonce ta... O čem smluvila ta Tinde Barta v deníku N, že vlastně on je neposlouchal. Že měl říct něco úplně jiného. Takže, abychom to zkrátili, já si myslím, nebo moje hypotéza je, že oni jsou rádi, že jsou s toma pryč. Já si taky myslím. Že v těch posledních dnech to, že to byl hell v tom kampaňovým prostě, na těch kampaňových poradách. A Babiš pochopitelně naštvaný na ně, ale myslím si, že Babiš si to pokazal v první řadě sám. Mm-hmm. Jo, no, souhlasím. Jasně, ten marketing asi mohl být lepší. Viděli jsme, že Petr Pavel tam má prostě třikrát víc lidí a stylisty a podobný jako lidi, takže že ten Pavel dělal ten marketing ještě na jiný úrovni než jasně. Babiš. Což je pravda, to jsme se už taky bavili, tak to nebudu opakovat, ale prostě myslím si, že jsou rádi, že jsou pryč. Tečka. Mm-hmm. Protože a jsem zvědavý, kdo novej bude pro Andreje Babiše pracovat. Jasně. Oni sice říkali, že teďka je dlouho do voleb, takže nikdo novej pro ně pracovat nebude, ale to není pravda. Politický marketing potřebuješ furt komunikovat, ten se mění, politický marketing. A Andrej Babiš si přinese nový lidi. Jo. A já mám jenom obavu z toho, aby, a to se dostaneme k té tiskovce, mám obavu z toho, aby ty lidi, který si Babiš přinese, vlastně nebyli horší než teď. Mělo, jo, v tom týmu. Jako aby nešli ještě víc jako, ne catch all, ale catch extreme, jo. Přesně. To si myslím, že jsme ve velkém riziku, že to se stane. Tak to uvidíme, no. A zase, jakoby, mně přišlo, že to, co se ukázalo, tak je, že hodně polarizovaná a hodně extremizovaná kampaň a veřejná debata, tak mu v prezidentských volbách tu výhru nepřinesla. Ne. Což je vlastně dobrá zpráva. To je velice dobrá zpráva. Jo. Koukám tady do chatu. Já jsem jenom, promiň, ono už je to jako old news, jo, no. ale lidi chtěli, abych řekla zdroj ke storce o knížeti Svatoplukovi. Že to prejzní jako z Harryho Pottera. Ej, lidi, ty vole, choďte do školy, prosím vás. Tak. Tak, to jsme vlastně měli. For, ne, jsem jako, ale to je no. No, nevím, no. Takže to bychom měli k marketingu, no jsme zvědaví, jak to s marketingem Andreje Babiše jako bude dál a myslím, že se máme ještě na co těšit. Já se taky myslím. No. Jinak ANO mělo povolební jednání předsednictva. Jasně. Ze kterého teda si řekli, jaký je volební úspěch a neúspěch. A víš co? Je to úspěch. Je to velice dobrý volební úspěch pro hnutí ANO. A to mě na té tiskovce Andrej Babiš na tiskovou konferenci, kde o tom mluvil, a to mě přišlo jako extrémně zajímavý, protože najednou, a to už teda bylo vidět i předtím, najednou to není prezidentská volba a Andrej Babiš prezidentem, najednou je to vlastně volba hnutí ANO. Ano. Jo? A Andrej Babiš neustále opakuje, že vlastně 2,4 milionu lidí hlasovali, on doslova řekl, 2,4 milionu lidí hlasovali pro hnutí ANO. Teď chudáci, ty zmatený espaďáci. No když mluvíme o espaďácích, jo? Ano. Tak to je taky zajímavý, protože jeden z lidí, pro který jsou tyhle ty prezidentské volby obrovská prohra, tak je Tomio Okamura, kterému Andrej Babiš vysosal všechny kompletní elektorát. A
Andrej Babiš na té tiskovce a mě, teda mě se musím říct, že jak teďka Andrej Babiš je vlastně trošku nevinný, tak mě to jako extrémně baví sledovat, jo. Protože on řekl, že předsedy SP, dvou stran, jo, je to strašně vtipný, a ty dvě strany jsou SPD a ČSSD. Řekl, předsedy SPD a ČSSD nezajímají jejich voliče. A teďka prostě představ si, že si, jak se jmenuje předseda ČSSD, teďka ani nevím, no, to už je jedno To už úplně. nikdo neví, Toho nikdo jakoby. neví To prostě. už nikdo to šame A jedno, ten Babiš si do tebe, ten tě prostě, ten tu sociální demokracii dostal na kolena prostě a stejně se do nich jako kopne. A stejně jako dostal na kolena sociální demokracii, tak dostane na kolena SPD. A my jsme teďka svědky podle mě toho, že se rodí nový Andrej Babiš. Což bude Andrej Babiš, který bude mít velký zájem o voliče SPD. Určitě. Bude chtít všechny do jednoho. A on je taky všechny do jednoho získá. Ale za jakou cenu? Co to bude znamenat pro změnu jeho rétoriky? Jo? A toho se obávám, že tady nás nečekají pěkný chvíle. A to už jsme viděli, jak jde. Podle mě tohle, ta prezidentská volba byla jenom generálka. Protože minimálně v tom druhém kole, tak během těch 2 týdnů, tak on si vyzkoušel, jak to funguje, zjistil, že to funguje No. a že to vlastně do parlamentních voleb vlastně může stačit. A to je jako nějaký jako riziko. Jenomže podle mě tam podceňuje tu... Promiň, jednoduchý počty. Ano, mělo 30%, SPD mělo Ano. 12%, takže bude mít 40. Jako nebude, bude, Jakoby... ale bude mít 35. Ano. Jo, prostě. Jako může vyhrát volby docela na pohodu. No, Na pohodu. no. Jako... A Okamura, ježišmarja, no tak dobrý. Tak, Blbý, jako no. majstraj. Ale víš co? Ale nebude mít koaliční potenciál. Jako ono je ti k ničemu, když jako toto množství, jakoby A proč by neměl? orientačně tento procento různých Proč by jako neměl? lidí, různých voličů v populaci zas až tolik jako nemění. Oni se jako přelejvají. A pokud prostě Andrej vyhraje, Tomio bude mít prostě 4, No. tak jako co tam bude Andrej dělat sám? Předseda vlády Havlíček, No Mačka, a ještě s kým prezident. se staví tu vládu? Nevím, s ODS-kou. S ODS-kou? No jasně. Za prvý ODS-ka nepůjde sama. ODS-ka půjde 100% jako spolu. 100%. To A nevím. ty s Andrejem nepůjdou nikdy. Rozhodně ne v A příštích proč by volbách. nešli? Nepůjdou. Vždyť jediný důvod, proč Vsadím levou ruku. jediný důvod, Pravou proč nedám, ale levou jo. ODSka nešla s Andrejem, oficiální důvod, proč nešla s Andrejem, bylo kvůli tomu, že byl stíhaný trestně. Ale to už jsou loňský sněhy. No, Teď a už se proto s ním teďka úplně... půjdou? Nepůjdou. Teď už se úplně Ježišmarja. překreslila ta mapa. Jako teďka už to není ODS-ka. Teď už je to spolu. Oni takhle spolu počítají. A vědí, že Jo. oni vznikli na tom, že se vymezují vůči Babišovi. Jako je to blbý, Andrej neustále říká, vás furt zajímá jenom Babiš, Babiš a do určité míry je to pravda. Tahle ta trojkoalice vznikla tak, že je zajímá jenom Babiš. Okay. A je Jo, to vlastně v pořádku. když dáš ten propočet, vlastně ANO plus sociální demokracie plus komunisti plus SPD, což se zabalí do jednoho balíku, versus všechny Ten vládní zbytek. strany, tak ty vládní strany mají v tom propočtu víc. Doufejme. Doufejme. No. OK. Já si myslím, že mají víc, ale já si dokážu představit, že s trochou politického umu můžeš, jakože ta současná vláda není vytesaná do kamene. Jo, jasně. A že se tam dají dělat velice jako zajímavý šachy, machy a KDU ČSL, ty vole, ano, teďka zaznělo od Havlíčka, že jsou teďka konzervativní strana. Babiš nejdřív na začátku tiskovky řekl, že jsou catch-all party No. a v průběhu té tiskovky tak Havlíček řekl, že jsou konzervativní strana. Takže klidně s lidovcema, ty vole, jako... Lidovci, jo. Já nevím, jestli lidovcům by nebylo líp jako z ANO, než s Pirátama ve vládě, Já upřímně, nevím, ale... jestli by lidovcům nebylo líp třeba, až kdyby byli v Moravě všichni v jednom vedném sklípku a neobtěžovali slušní lidi, jakoby. Ale to už je zase jiná debata. Takže být Okamurou, tak prostě si dělám docela krizový plán Jo, určitě, jako no. pro existenci SPD, jo. Tak. Další zajímavá věc je, že Andrej Babiš vlastně neodchází z politiky, ale stahuje se do pozadí. Řekl, jo? Jo, Jak to, v čem to probíhá, jako prosím tě, spočívá? své mediální aktivity omezím proto, aby média se našly nový zdroj nenávisti, jo. Andrej Babiš má tu svoji ubrečenou roli a byla ubrečena i ta tiskovka, extrémně ubrečená. Ty dvě tváře nečekaně tak je paní Alena Schillerová a pan Havlíček, o kterých se budeme ještě bavit tady pěkně do detailů dneska. A hlavní tváře jsou Schillerová a předseda opoziční vlády, pan Havlíček.
Jako stínovej. Jo. Jo, okay. A to explicitně řekl, že Havlíček je předseda stínové opoziční vlády. Ne okay. Švrva, ale Havlíček. O, chudáka Lenka. Chudáka Lenka. Takže tohle to, své aktivity teda Babiš omezí, což nevím úplně, co to znamená, protože zase na druhou stranu říkal, že bude jezdit mezi lidmi a tak dále. Teď oni sami asi neví. A... To já myslím, že víte, jo. Jako on spíš jako pravděpodobně se teďka bude připravovat prostě na další volby, ne? A on jako jediný, co chce, tak nechce se vysilovat jako věcma, který mu nic nepřinášej. Jasně. A bude se věnovat za první kontaktní kampani a za druhý bude opruzovat ve sněmovně, když to bude na kamerách. Jo, jasně. Když budou nedůvěry vládě a takovéhle věci nebo různý obstrukce, tak to on bude dělat. To vypadá dobře, že jo, pro jeho voliče. No, ne, no, nevím, jestli... Nevím, co to omezení mediální aktivity, co to omezení mediální aktivity reálně znamená. Jasně. Jakoby, to nevím prostě. A myslím, že to může to znamenat to, že se Andrej Babiš, já nevím, jakože... Že se chce trošku jako uklidit na nějaký čas, na půl roku, aby lidi zapomněli třeba na některý z těch přešlapů jeho. Je to možné. Jakože mají teďka docela jako nějaký negativní feedbacky, tak to chcou, tak ho chcou uklidnit. No a možná taky i dát dohromady, jsme se bavili o těch týmech, o tom týmu marketingovém, takže možná dát dohromady nový směřování vlastně. O médiích Andrej Babiš řekl také to, že hlavně veřejnoprávní média tak pomohla vyhrát volby prostě Petrovi Pavlovi a už nevím, chudák Honza Pokornej. A Pětikolce? Vždycky ty debaty předvolební na rozhlase vždycky úplně jako nejvíc seriózní, nejvíc prostě profi, ale taková veřejnoprávní média pomohla. Hlavně veřejnoprávní média. No ano. Tak, jakoby, OK. Takže je tady prostě útok na média, furt a pokračuje to na ní v zásadě jako nic novýho. Schillerka mluvila, paní Schillerová. Alenka přece. Alenka Schillerová mluvila, pěkně zmiňovala tu opoziční retoriku, kterou ona jako umí, prostě a tak. Co mě jenom zaujalo, zmínila, že nikdo nezná ministry vlády, jo. Což je pravda. No, už si toho všimli a používají to pochopitelně jako nástroj proti vládě, tenhle ten argument a pravdivej. A to je to, že ta současná vláda tak má problém s komunikací. To je pravda. Má problém s tím ukazovat svoje osobnosti. Mm. A Petr Fiala pořád ještě ve Standa Show nebyl. A prostě mediálně ta současná vláda to prostě má tam velikánský mezery. Schillerová na to upozorňuje na to správně. To je naprosto jako validní, že ta vláda, jako já nevím, kde znáš ministry? Ne, ministr dopravy. A Kupka. Kde je ministr spravedlnosti? Benda. Fakt? Myslím, fakt? Je to Benda? Přijďte mi, že to je Benda. Já myslím, že to je Benda. Kde je ministr kultury? To je zbytečné úplně. Životního prostředí. Ne, kultury je to, počkej, životního prostředí. Průmyslu. Průmyslu je Síkela. Školství. Zdravotnictví. To je Válek. Jo. Jako ty vole, nevím, no. Kdo je školství? Napište mi, kde je ministr školství, no, ten to mě jako bude hrozně trápit. To je chyták, to víš, protože to byl Gazdík, že? No, a kde je to teď, jako já to nevím, kdo to... Není to někdo zase, kdo má už něco jiného? Nedostal to Jurečka? To dostal Jurečka přece. Ale to už snad není Jurečka. Mají znaky superministra vlastně, říkám, počkej. Do chat. No. Blažek je prej ministr. Blažek, jo, Benda to měl být původně a pak to byl Blažek, no. Máš pravdu. Jo, je to, Gazdík to není právě, přece ne. No, jakože vidíte, no. A to jsme lidi, kteří se o to aspoň trošku zajímají, jo. Ale no. Běžte v Bruntale na městí, jako zeptat se, kde je ministr školství. Jo, no. A ministr pro evropské záležitosti, no, takže to nakonec udělali, ministra neudělali, ne. Já jsem myslela, že tam pro místní rozvoj, ne? Jo, no. A kde je ministr pro místní rozvoj? No, Bartoš. Je to Bartoš? Ne, ten je pro digitalizaci na městek. Není to ministr pro místní rozvoj? Ministr pro místní rozvoj. Já myslím, že je to ministr. To je největší trapárna, protože to je jenom očerpání dotací. To si je velká zavala. Jako není náhodou, nejen to píše, není náhodou dobře, že vlastně moc nevíme, kdo je, kdo tam je. Není to ta nuda bez kaus, kterou jsme chtěli. Nejen to, myslím, že ne, protože na spoustě těch ministerstvech tak se dějí dost zásadní věci.
a ta vláda o nich nekomunikuje a oni se moc neřeší a nediskutují. Jakože, víš, nemusí se mluvit o politicích jenom v rámci kauz, může se taky mluvit třeba o tom, že se něco chystá. A jediný politik, který je mediálně vidět výrazně, bohužel, je Jurečka, ty vole. A to nevidět až moc, A ten je jako. Vítoš moc, jako. A to je Tak jediný by mohl politik, jít, tak by který... měl jít do Tajska tak na půl roku, jako. No, Na dovolenou. možná třeba Klidně na na věky už. 5 let, no. Třeba. Do konce Ale pana mandátu. Jurečku si probereme prostě někdy Jinde, no. příště, no. Tak. No. A Havlíček řekl, jo, pozor, že je teďka svět rozdělený na dvě půlky. No. Co je? Já se vzpomněla na něco. Na něco si vzpomněla z Je. masáže, ne? No. Jako. Že na jedné té půlce, tak že je pětikoalice, Jasně. současná vláda, a to je půlka aktivismu, kolektivismu, vzývání Evropské unie a falešné zelené ideologie a progresivismu. Oni jedou Což je tohle, jo? jako, jedou tohle. Tak to můžou rovnou do Ruska. Ježíši, No, ať se všichni chytnou za ruce a jdou do prdele, no. jako v A zásadě. hnutí ANO naproti tomu tak stojí na straně konzervativní politiky, rodiny, zdravého tržního prostředí, svobody jedinců a institucí a jsou proti cenzuře a jsou pro selský rozum. A to řekl Havlíček. Jo. Takže a mně se jakoby líbí, jak ten Havlíček se s tím nesere, jak prostě oni dostanou na tom nějakém briefingu mediálním seznam těch věcí, co se má říkat, a Havlíček to přečte takhle jedna ku jedný. Takže my přesně víme, jaká je teďka strategie marketingová. Ano. A je teda, jakože mě to trošku připomíná teda třeba Orbánovu politiku. Mě to připomíná trochu Kinder Kriche-Kiche, ale jakoby Co to je? no to byla zase nacistická politika. Oni taky začínali jako vlastně taková, no, konzervativní, jakože rodinný hodnoty, národní hodnoty, rodina, výchova dětí, takový jako příjemný věci, no. No, jako víme, na jaký voliče cíli, no, ale to už je třetí změna elektorátu, co ANO udělalo. V začátku podnikatelé a živnostníci, pak se přesunuli na důchodce nebo na seniory, jako výrazně, a levicovou politiku, řekněme, a teďka se přesouvají vlastně na pravicovou politiku, ale na nacionální politiku, konzervativně nacionální. Což je jako to je jak prostě z jedné strany na druhou. A jestli teda catch-all party v podání ANO znamená, no já vím, co, tak to nevím, co to znamená. Znamená to, ukažte mi průzkumy, aha, tak jdeme tímto směrem prostě. Takže nový ANO trošičku mě děsí, tohle to nový ANO. No tak uvidíme, no. Musím říct. No a mluvili o živnostnících, no. A co zase říkali o živnostnících? No, že jsou živnostníci zklamaní ze současné vlády. To je pravda, To je no. pravda. Jako zástupce živnostníků musím říct, že to je ale pravda, jako. Andrej Babiš řekl, ano, budu chodit do sněmovny, teďka jsem pochopil, jak to tam funguje, tam musí být vždycky, když se kliká. Co? No. Co se kliká? No klika, když se klikají zákony, tak tam Andrej Babiš musí být. A teďka na to přišel, teďka to Po zjistil. 10 letech. Ano. A já teda, jakoby chození a nechození do sněmovny Andrej Babiše, tam už se úplně ztrácím. Protože ten jako, je to kecárna, není to kecárna, budu hlasovat o nedůvěře, byl jsem nemocný, bylo mi špatně, nebudu a prostě. A teď najednou budu chodit, musím se tam klikat, už mi to, když mi zavolá Alenka, tak tam jdu. Jakoby konzistence v tom, jak on se rozhodne teda do té sněmovny chodit, je naprosto nulová. Na každé tiskovce řekne trošičku něco jiného, takže teďka teda, podle posledních informací máme breaking news, Andrej Babiš pochopil, jak to chodí ve Takže sněmovně musí a chodit bude do chodit práce. klikat. Ano. A musí chodit do práce, bude chodit klikat. Kolik? Andrej je jediný člověk v téhle republice, který jako svolal tiskovku, aby řekl, že po 10 letech si uvědomil, že by do té práce mohl začít chodit. Je to nádhera vlastně, že to zjistil, ale taky to mohl zjistit později, že jo. Podařilo se ti najít takovou online absenci? Hele, jo, to jsem říkala, ať se podívám. Já jsem nenašla přesně čísla, ale dívala jsem se, když i rozhlas to počítal a bylo to v listopadu loňského roku a k listopadu loňského roku měl 75% absenci. Takže jako... Jakože absence, to znamená, že tam 75% času nebyl. Jo.
A jenže tam je hrozně vtipný s tou jeho prací ve sněmovně, protože on vždycky, když to někdo otevře, tak jakože, nebo když se někde řeší, že on jako nechodí do práce, tak ale ty jeho podporovatelé a i on sám konec konců, tak říkají, ale on ten plat celý, co za to dostává, dává tady někam na samoživitelky. To je úplně jedno, na co to dává. No, Ale ten člověk, Ježišmarja. ale on tam zabírá místo někomu, kdo by pracoval. On je jediný, kdo není v žádném výboru, mimochodem. Ta práce ve sněmovně se neodehrává tak, že tam sedíte a klikáte. Ta práce ve sněmovně se odehrává především ve výborech. Vy, když jste poslanec, tak jste buď v jednom, ve dvou, když jste hodně hustý, tak ve třech výborech. A tam prostě pracujete na nějakých konkrétních zákonech, prostě scházíte se se skupinama, kterých se to bude týkat, řešíte to s právníkama, připravujete to, debatujete to a potom teprve to jde do nějakého prvního čtení a do toho klikání, o kterém mluví Andrej. Ale skutečná práce probíhá ve výborech. Takže jestli Andrej, který prostě několikrát řekl, dneska jsem tady přišel a nikdo tu není, tak jestli říká tohle, tak asi moc neví, jak ta práce probíhá. No nikdo tam není, protože všichni běhají po kokotských schůzkách a připravují ty zákony, o kterých se tam bude hlasovat. Klaus Schwab se ptá, jen abych věděl, co tam má dělat opoziční poslanec, se kterým vládnoucí koalice odmítá jednat. Být ve výboru. Klausi, ježišmarja, přece vem si až do 90. veškerý vyjádření veškerých opozic zní úplně stejně. A to je, oni se tomu nechtějí jednat, prostě to je jasné, co jiného mají říkat. To je přece to, co se říká do médií. Ale přece ve skutečnosti ta práce je o tom, že bývají ve výborech, přesně tak. Ty opoziční poslanci mají právo mluvit, mají právo se do těch věcí jako zapojovat do těch diskuzí a dokonce to musí dělat, protože máš většina těch zákonů se dělá na delší dobu, než jsou 4 roky. A ty nechceš a není v tvém zájmu, aby ten zákon zrušili hned poté, co nastoupí nová vláda. Takže teďka třeba tady je důchodová reforma, a najdi si vyjádření současné vlády, která říká, my o důchodové reformě jednáme s opozicí, protože se musí shodnout všichni, Jo, takže no. udělat důchodovou reformu, kterou za 4 roky jako někdo předělá jinak, tak je nesmysl. To už jsme zažili, To že jo? už jsme zažili, by the way. A jsme teďka už v 10letém skluzu kvůli tomu. Já no. A už je to prostě jedna A generace, neudělali která náhodou. bude, Ne, jo, to udělala vláda po Nečasovi, to ta znamená, sociální demokracie s Andrejem jako ministrem financí. zrušila. No, to bylo. No, myslíš třetí pilíř a tyhle Jo, ty. druhý Jo, pilíř to za byl. mě byla jedna z posledních chvílí, kdy jsme ještě jako byli na dobrý trajektorii, co se týče jaksi. No, a ještě se dalo něco dělat, no. No. Dobrý. Takže tak. A tady píše Sparky, že ti opoziční poslanci dokáží ve výborech hodně, no, ale musí tam člověk chodit. A možná, že by tohle to někdo měl říct Babišovi, protože ta práce v té sněmovně není o tom klikání jenom. Není, není. Jako. No, jasně, no. Ona v No, dobrý. zásadě je o většině jiných věcích, než jenom Než to klikání. klikání prostě. Klikání. Ale, no, nic. A, tak, ne, média ze mě vybudovali zlo. Jasně. Jo, brečení, kebula. Brečel. Ježiši. Brečel. A bylo to strašný, jo. To brečení, protože, nebo strašný, vlastně ne, protože už je nám to trošku jedno. Ale prosím tě, nenávist a rozdělená společnost je dílo médií. A nejhorší, co se stalo, je, že děti zástupců ANO se museli zpovídat před celou třídou. To je největší hnus a je to dílo médií, o kterou se zapříčinili. O čem mluvila, o jaký kauze, nebo o Ostrý čem? náboj, jo? Báno, byl to ostrý náboj, já jsem nevěděl, jestli je tam náplň, řekl. Jako myslíte, ten slepý náboj, jehož odesílatel údajně spáchal sebevraždu? Vypadl z okna? Prostě a s tím nábojem, to je tak historie jako kráva, jo? S Jo, no. tím ostrým nábojem. A to je, že si to zhrneme, jo? Prostě Andrej Babiš přichází před volbama a říká, přišel mi ostrý náboj. Nebo ještě půjdeme dál. Řekne Babišovi, přišel vám ostrý náboj. Babiš řekne, nevadí, jedeme do krajů, prostě chodí tam s Monikou, že jo, bez ochranky mezi lidma. V sobotu udělá tiskovou konferenci, přišel mi ostrý náboj. A večer řekne security a řekne, no, nebyl ostrý, jakoby. Měsíc na, nebo ne, měsíc na to, týden, 14 dní na to, tak se zjistí, kdo ten tupej náboj, jak se tomu říká, Slepej. slepej náboj poslal, je to týpek, který nás spáchal sebevraždu mezi tím. Andrej Babiš po 3 týdnech přijde a řekne, a byl to ostrý náboj. A byl.
Víte? Protože prostě on potřebuje, aby ten náboj byl ostrý. On vlastně, tady vidíš, jakože mu vlastně pro ně extrémně důležitý, aby byl v té roli jako té oběti, jo? A oni mu řeknou, ne, byl to slepej náboj, byl to evidentně nějaký jako myšugě cápek, Bůh ví co. Takže nevím, jak moc to bylo jako bezpečnostní riziko, bezpečnosti a tak dále. Takže dobrý, ne, byl ostrej, já se tím stojím, protože já potřebuju, aby jsem vypadal jako co nejvíc vlastně v oběť. Jasně, jo? Takže, no. A vloupání do zahrady a to je všechno vaše dílo médií. Pěkný, no. Takže asi se mu zarybnitné zarybnická, asi se mu Marcelka Augustová vloupala do zahrady, jako nebo já nevím. Řezniček. Tyba, ten tam číhá každý večer. Řezniček s kuklou se vloupal do zahrady, dáme palové, a potom prostě, no. A celá tisková konference končila slovy, já jednou napíšu knížku. Máro, kde jste? No, jak napíše knížku bez Marka? Ty vole. A to je zajímavý, protože pro ty knížky asi psal Marek, nebo jo, co jsme 100%. Tušili, že to psal, no. Jako minimálně tu první 100% psal Marek. OK. Tak. Nebrečel, kňučel, no kňučel strašně, no. A já to kňučení, já nevím, no, jestli to funguje na někoho. Proč on furt kňučí? Funguje to na ně? Je to autentický Andrej Babiš, který je ukňučený, anebo je to strategie marketingová? Já se obávám, že je to autentický Andrej Babiš. Ale zároveň to, co se obávám já, je, že to na některý lidi funguje. To ukňučení? Jo. Jakože, a co to z něho dělá? Bojovníka? Jo. Já dělá to z něj, dělá to. Já nechci, aby mi vládnul ukňučený člověk. Tak nejseš pro něj, že jo? Ale já občas si dělám tu radost, nebo spíš tu masochistickou radost, že procházím Andrejovi Facebook. Teď už jsem to dlouho nedělala, dělala jsem to před volbou. Teďka jsem už Andreje, jsem šťastně pohřbila na pohřebišti politických dějin, minimálně do další předvolební kampaně. Ale tak když jsem před volbama mu procházela Facebook, tak já jsem třeba koukala na ty lidi, co mu tam píšou. Některý jsou jako, některý to jsou prostě účty z farmy, že jo. Ale ty autentický účty, který mu tam píšou, tak to jsou většinou ženský. Na ženský to funguje, protože my máme, sorry holky, budu teďka generalizovat, sorry, omlouvám se, ale my máme empatii a my prostě nechceme, aby někdo trpěl a my nemáme rádi, když je prostě na někoho někdo zlej a oni jsou na něj prostě zlí. A to jsou prostě babičky, co se tam fotí s pejskama a s vnoučkama. A oni jsou hodný babičky a oni nechtějí, aby on trpěl. A on to dělá všechno pro ně. On se tak snaží, on je tak pracovitý a ještě takovej fešák. Jako musím říct teda, že já sám sebe jako nepokládám za úplně jako alfa samce největšího kalibru. Ale jestli něco jako nesnáším, tak jsou ty vole ubrčený chlapy. Já to taky nemám ráda, no, ale každý ukňučený je jako nepříjemný a u těch chlapů je to ještě takový dobrý. Ale to no, ale myslím, že to funguje na určitý lidi. Fakt se podívej, jak co mu tam ty lidi píšou. A jsme s váma, myslíme na vás, co mojí mamce říkají zákaznice její. Co? No jak, že on prostě chudák prostě a on se tak snaží a už jste viděla, co on o něm ten Fiala řekl a co ten Řezníček si k němu dovoluje. To je úplně normální, to jsou autentický pražský rozhovory. OK. Takže to asi funguje, ale taky si myslím, že to je autentický Andrej. Právě jste doposlouchali část podcastu Standa Show, která je na YouTube zdarma, ale pokud chcete pokračovat, běžte na www.talktv.cz. Takhle se tam přihlásíte, napíšete svůj e-mail a můžete se k nám připojit a doposlechnout si celý livestream, nejen to a spoustu dalších epizod a spoustu dalších podcastů a všeho, rozhodně jako doporučuješ, že jo? 100%. Že běžte na www.talktv.cz. Teďka jsme probrali Andrej Babiše, ale teďka myslím, že je dobrý říct trošku věci z backstage. Havlíček a Schillerová budou teďka novými tvářemi, ano. Co od nich můžeme čekat? Navzdory tomu, jaký Havlíček je, tak je na něm skvělá jedna věc. Ale na Schillerová byla na Standa Show a musím teda prozradit dvě věci o ní. A teďka si představ tu budoucnost, ve které je Havlíček předsedou vlády, Schillerová je ministryní financí a Andrej Babiš je prezidentem.